Čau lidi, já jsem Řezák. Dneska se podíváme na mou novou aplikaci, kterou jsem konečně vymyslel. Aplikace se jmenuje DJ Řezák Soundboard. Když se aplikaci spustíme, vidíme, že design je celkem jednoduchý. Aplikace má nějakých 140 MB, když se do ní podíváme do nastavení, do nějakých informací. Je to verze 1.0 a aktualizace této aplikace samozřejmě bude dostupná, a to v informacích o mém kanálu, takže v informacích budete mít aktuální verzi aplikace. Tak když si aplikaci spustíme, vidíme, že je celkem jednoduchá, i v samotné kolonce o aplikaci máme číslo sestavení, takže verze, ta další aplikace samozřejmě bude vyšší verze. Aplikaci, když si spustíme, tak tu vidíme už několik prvků. Zde vidíme obrazovku se stylem techno, pak tu vidíme hip-hop a pak tu vidíme hardcore. Takže opravdu jsou to celkem základní styly, ale samozřejmě s další aktualizací se bude zlepšovat vzhled a budou přicházet další funkce. Tak jdeme na krátkou ukázku. My DJ gonna break it down. Drop. Get down, get down low. Get down, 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 get down, get down low. Turn it up, turn it up, turn it up. Break it down, break it down. Thank you.